hračkách na tom prvním kole. Vzali mě, postupně. Ty, co vás jako na těch přijímačkách donutí udělat, to je prostě neskutečný. Třeba mě řekli, ať udělám pračku. Pračku? Fakt, Maně, já jsem fakt jako chvíli nevěděl, co mám dělat, ale pak jsem si prostě stoupil, že jo, rukama jsem takhle udělal ten buben té pračky a oni mi potom říkali, na kolik mám dávat otáček. Takže no, když mi třeba řekli 200, tak jsem prostě jel takhle pomaleji. Když mi potom řekli, jak dám 2000, tak jsem zrychlil. Je, dobrý den, paní Štoko, v pohodě, já už končím. Ne, to dokončí to, Matěj, mě to taky zajímá. Jo, tak jako když mi třeba už na konci řekli, jako abych se rozpadl, nebo abych se prostě zničil, tak jsem takhle jako z těch 2000 takhle zpomalil, pak jsem ty ruce jenom takhle rozpojil a prostě jsem spadl. Tohle je Charlie Chaplin, to byl snad nejslavnější komik ve své době. Tady je Johnny Depp, ten hrál ve všech Pirátech z Karibiku. Víš, kolik ten bere za jeden film? Tohle je Leonardo DiCaprio. Ten na jednoho Oscara čekal celý svůj život. A tohle je Louis de Finhe. O tom snad nemusím ani nic říkat. Toho by měl znát úplně celý svět. Neboj, jednou budeš jako jeden z nich. Ahoj, dobrý den, prosím tě, mohla bys mi jenom... Jasně, v pořádku. Prosím tě, já teďka jdu na střední školu, jdu dělat přijímačky na konzervatoř a já se tě chci zeptat na nějaký rady, nebo jestli bys mi něco o tom mohla říct, prosím. No jasně, no, já ti nechci nějak brát iluze, nebo tak, ale... Když člověk chce dělat herce, což je krásný povolání, ale je hrozně moc děcek, který chtějí dělat přijímačky a hodně z nich je dobrých, takže musíš něčem zaujmout, být v něčem originální, být malinko jiný a taky je respektuj a nebuď drzej, protože to by tě rovnou poslali někam. Tak jo, díky moc, není. Jak se máte? Dobře. No, obchody jdou taky dobře, že jo? Chlapce, výborně. Jste přivést na zkoušku? Ano, ano. To bude dobrý, to bude dobrý. Jmenuji se Martina a jsem bulimička. Teda, fuj tajdlo, takhle napsaný to vypadá ještě hůř, než když jsem to včera řekla na skupinový terapii. Plítva. Řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou, nebo jít s proudem. Nermuď se, chlapče, že jsem byla pyšná. Já nechtěla být k tobě zlá. Za lásku, hochu, dám ti svoje srdce. Za lásku bych je rozdala. Na tomto světě na prodej je všechno. Dobrej. Dobrý den. Co pak jste si připravil? Co jako? Někde jste už hrál, ne? Přijímačky tak asi něco umíte, ne? Nic, já myslel, že vám to tatík vyřídil. To, něco jste si snad přece jenom připravil, tak nám něco ukažte. No tak něco mám, no, tak poslouchejte. Vezmi žlutou tušku, namaluj mi hrušku. A pod hrušku talíř, sláva, ty jsi malíř. No. To je dobrý, ne? S tím by se dalo pracovat. No tak holky jsou jasný, no a kluci, jestli ten Kraus, ne, ten byl teda výborný. No počkej, my musíme vybrat toho Jiskru. Cože? No. Toho blonďáka. No. No uvědom si, že tatínek sponzoruje herce, sponzoruje lektora,
Ty snad chceš točit v září, ne? Nebo kde chceš na to vzít prachy? Jako můj zástup. Jako tvůj zástup? No, že jsi mě slíbila, že mě pustíš. Ne. Takže... Mirado, ale on je příšerný úplně. Ale ty z něj něco dostaneš. Dobrý den, pane profesore. Můžu mít otázku? Já se moc omlouvám, já spěchám. Jenom jednu otázku. Pane profesore, proč to dopadlo tak, jak to dopadlo? Proč jste vybrali jeho a ne mě? Je nás tam víc v té komisi, jsou tři. Mně jste se herecky docela líbil. Ale vždyť on neměl ani připravený text. Já jsem ho měl. Někdy to tak v životě prostě je. Jsou tam jiný aspekty, nevím. Tak proč jste se mě aspoň nezastal? Cože? Proč jste se mě aspoň nezastal? Já jsem herec, ne? Já jsem jenom herec, já nejsem bojovník za lidský práva. Nezlobte se. Jseš v druhým kole, jseš můj syn, to já se uděleme. Já nechci. Co nechceš? Tebe to ještě nepřišlo? Ty jseš na tu ekonomku. Tady budeme opravdu spolu, jsi tam dva kluci, dostal se do druhého kola. Vezmou tě, budeme... Já se o tebe postarám. Já nechci. Tak to necháme na jindy.